Čaute, moje meno je Dalibor, vítam vás pri ďalšom videu z hry Mafia Definitive Edition. Poslední objednávka. Dáš si něco? Půjdu domů. Tommy, ještě než půjdeš, můžu tě o něco poprosit? Co potřebuješ, Luigi? Doprovodíš moji dceru. Záru? To jsem slyšel, ta žádný doprovod nepotřebuje. Je to ostrá holka. Ale kousek od bytu, na ní nějaká banda krázů měla keci. Ta pořád do ní hůčeli. Sára jim klidně něco řekne, jenže to se jim taky nemusí líbit. A může se to zvrtnout. Kdyby ale šel s ním, tak by jim došlo, že je to skutečně Donova kmotřinka. Žádnej problém, Luigi. Bude mi cíl. Ne. Zaro, zavíráme! O co tady jde? Tady Tom tě doprovodí domů. Jako fakt? Hele, dělám svou práci. Aby nikdo neotravoval. Fajn, když ti to udělá radost, tati. Tak zítra. Vezmu si kava. Počkám venku. Jsi v pořádku? Žádný doprovod nepotřebuju. No ale stejně jsme se chtěli večer sejít. No jo. A přestaň řešit, co si o tom bude myslet. O to nejde, Tome. Někdy se ke mně chová jako k dítěti. Jo, chápu. Mám o tebe starost. Zažil různý věci. To jsme zažili všichni. Měli bychom si promluvit o tom kradení jídla. Hele, já to vařím, takže i rozhoduju, kam s ním. A to ti Pauline poděkuje. V tom případě si zítra může konečně nachystat snídaní sám. Můžeš zaklepat. Mám jenom dvě ruce. To je pro mě? Jo, jen toho není tolik, co posledně. To stačí, pro nonu si hotový anděl. Don nemá rád, když se jídlem plýtvá. A tohle? To musí být Tommy. Sára nám o tobě všechno řekla. Neříkej. Jsi slavný závodník, Tommy. Mluví o tobě všichni. Jo, to má pravdu. Mluví. Už si tam ale nepouštěj zimu, Julie. Uvidíme se v kostel. Tak dobře, pěkný večer. Dobrou. Buona notte, Tommy. Mámo, tvůj andílek Sára přinesl další jídlo. Je to od tebe hezký. No jo, tady v sousedství hladoví spousta lidí. To jo. No, ale aspoň je pěkný večer na procházku. Nenech se kvůli mě zabít, Tome. Zkusím se tomu vyhnout. To je celý? Trávíš tolik času s takovým Don Juanem, jako je Sam Trapani, a zmůžeš se na pěkný večer na procházku? Vždyť je, ne? Jo, to asi je. Můj manžel vždycky říkával, že je napůl Ital. Květiny pro dámu, signore? Ne, to je dobrý. To ani nedostanu kytku? Až se mnou budeš na skutečný rande, nejenom jako doprovod pro Luigiho, tak potom dostaneš kytku. To klidně může být, pokud mi tatík někoho z vás nezakáže. Myslím, že to stejně ví. Luigi? Ne. Ti chlapi mě tu otravujou už týdny.
Ale nic jsem ti neříkala, protože vím, jaký jsi. Ale jednou to zmíním tátovi a najednou mi jako rytíře v zářivým brnění přivede tebe. Takže jo, ví. Což znamená, že se mnou žádný problém nemá. Kdyby měl, dlouho bys nevydržel. Dobře vím, co potkalo ostatní, co se mnou chodili. Pomáhala jsem je uklidit. Aha, takže teď jsme... Snažím se ti jenom chránit, Tommy Angelo. Celou tu dobu. Co kdybychom si zítra někam vyrazili, třeba do Biáku? Co ty na to? Dostaneš kytku. To by bylo fajn. No, čau, kotě. Snad nám nechceš dát košem. Táhni. Jen se nerozčiluj, krasavice. Ten tvůj se klidně může koukat, co ty na to? Chcete mít nějaký problémy? Problémy začaly, když si nám chtěl sebrat holku, šéfíku. Jestli si nedáte pozor, skončíte bez futra, blbeče. Zatím ještě můžete zmizet. Nic takovýho. Dobře víme, pro koho děláš. Salieri když si možná bejval nikdo, ale teď už je dávno odepsaný. Je otázkou času, kdy ho Morello pošle na věčnost. Na tohle Salieri. Ani nikoho jinýho. Nepotřebuji. Slyšíte ho? Tak ukaž, co v tobě je, sráči. Kam se neseš, kotě? Odpal! Jde na pravdu. Ty si dýká, počka, co?